Dneska budeme ujíždět s těmahle 4 autama proti policii. Naším cílem bude dostat se z téhle benzínky. Jaké auto se dostane z téhleté benzínky sem nahoru na tohle parkoviště, to se v dnešním videu dozvíme, jaké auto je lepší, jestli ty starší a pomalejší, anebo ty rychlejší a novější. No ale nemáme tady jenom auta. Máme tady toto staré auto, tady moje oblíbený auto, s kterým já jezdím skoro pořád, když jezdím tady v Beam NG. Tady máme Lamborghini Huracán Evo a tady máme formuly pro začátečníky. Tohle mi nejvíc vyhovuje ze všech těch formulí, co mám. Tak jo, první začínáme s tímhletím autem. Možná rovnou tady na začátku, tak můžeme tady do těch policajtů trochu ťuknout. A jdem. Už po nás jedou, já se teda ještě nastavím mapu. Nastaveno, kudy máme jet a jo, ujíždíme teda tamhle, naproti nám jede policie. Aha. Dobrý. To, že by mě takhle zasekli, to by bylo fakt špatný. Ale vidíme teda, náš cíl je někde tamhle nahoře, tak uvidíme, jestli tam dneska dojedem. Jinak mám tady takový pravidlo, aby to bylo pro všechny auta, kdyby se mi náhodou nepovedlo řízení, což jako já, všichni se samozřejmě shodneme na tom, že jsem dobrý řidič, tak jsem se shodnul na to, že bude mít to auto vždycky 2 pokusy, když se mi jeden pokus nepovede, tak má ještě druhej. A uvidíme, jestli teda ty auta to zvládnou, a já už bych měl brzdit. Jau. Dobře, nevadí. Třeba tady už bych byl docela s Lambem a s formulí nahranej, zatímco s tímhle autem je to v pohodě. Teda není jedno z těch rychlejších, ale jako jede to slušně. Teda tady zatím můžeme vidět jenom pomačkaný plechy a vepředu pomačkaný plech a všichni se samozřejmě shodneme na tom, že jsem dobrý řidič. A tady vepředu je taky hodně pomačkaný plech, jdem to zkusit znova. Tak jo, jedeme to teda znova, protože jsem neschopný řidič, teda samozřejmě hodně schopný řidič a my teda vyjíždíme na druhý pokus. Uvidíme, jak dlouho nám to potrvá, no. Tamhle policie, tak tady půjdeme do protisměru. Možná si mě všimnou. Dobré, už jdou po mně, nice. Takže jedem. Tentokrát už bych tam chtěl dojet, aspoň ne mojí blbosti, aby mě aspoň zastavili ty policajti, když už po mně jdou. Tak uvidíme. Tady to tě objedem zprava. A pojďme, no, jedeme. Tady je policista, možná bych zkusil přejet takhle do protisměru a vzít to prostě dlouhou táhlou zatáčkou. Jo, to jsem začal zatáčet hodně pomalu. Dobrý. Jako zatáčení s tím není úplně ideální, ale tak určitě to má i jiný benefity. Třeba takový škrabání se do hodně prudkýho kopce, což bychom docela potřebovali, protože do kopců právě vyjíždíme. Jinak pokud se vám videa s Beam NG líbí, tak hoďte like. A teda zatáčka, dobrý. Tady si budu muset hodně přibrzdit, protože tady ta zatáčka je hodně, ale že hodně prudká, vidíte, i tam policista se vysekal. A vpravo nahoře můžete vidět, jak jsou na tom naše brzdy. Naše brzdy jsou docela zahřátý. A auto je na tom zatím v pohodě. Vypadá to, že ty policajti jsou jako... Nějakým to dneska nejde. Což jim ani v minulém díle nešlo, když jste to viděli. Pokud ne, určitě se na ně běžte podívat. A nechci to zakřiknout, ale my jsme normálně tady. A nejsme ještě. Ještě tady je policajt. A brzda. Hodil brzdu jak blázen. A my jsme tady. My jsme to zvládli. My jsme teda tady. Jsme na parkovišti a to byl i náš cíl, takže úspěšně jsme ujeli policii prakticky.
A teď tady můžeme za odměnu jít, jet, skočit tady skokánek. Uvidíme, jak to naše auto dopadne. Takže dneska máme ujíždění s policií i s crash testama. Tak jo, teď je na řadě tady to krásné auto, ten pruh se mi tam líbí. A hele, tamhle policie, tak rovnou na ní nejedem. Jo, to jsem možná až tolik nemusel. Jdeme to znova, ještě máme dva pokusy, jo, tohle byla fakt blbost. Tak počkat, tak... Teď do něj ťuknem. Jo, on už po nás jde, takže to... Takže zatím jsme si rozbili jenom zrcátko, což je dobrý. Takže zatím starý auto vyhrálo, ale uvidíme, jak na tom budou ostatní auta. A! Jo. Dobře, máme tady ještě druhý pokus. A jdeme na to. Uvidíme, jak na tom bude teda druhý pokus. A nevidím tady někde policii. Což mi trochu vadí. Takže prostě jedem. Někde tady, jo, tady je ta vysekaná, tak možná... Ty krás, to fakt bezpečný. Vzhledem k násilnosti scény vám raději promítneme následující dokument o langustách. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře. Už po mě jdou, nice. Takže jedem. Tyjo, tohle auto zní fakt dobře. Protože podle mě tohle, tak tohle auto tam ten pruh nikdy nemělo. Takže a jako zvuk má dobrý, to ne, že ne. A už bych mohl brzdit, protože jsem měl skoro 200, nebo kolik tam byla ta rychlost, kterou jsme jeli. A podle mě s tímhle autem to nebude tak těžký. Bude podle mě easy. Co máme teda, tohle je poslední pokus, ale tohle auto už umím ovládat, což teda vás nejspíš nepřesvědčil ten náraz do té policie, ale fakt s tím umím, s tím autem. A jako tohle auto mě baví i na drifty, tak jo, zase. Dobré, předjedu tě, dík. Silnosti scény. No hele, jako jsme tu, jsme nabouraný, ale na ten crash test, protože tam to auto nebylo skoro vůbec škráplý, tak se opravíme. A máme teda opravený to auto a jdem se kouknout, jak ho zničíme tady na skokánku. A tohle nevypadá dobře. Tak jo, abych to nějak zhodnotil, tak kolo nemáme. Tak jo, a teď už se dostáváme k té části, která vás nejspíš nejvíc zajímá. A to je Lamborghini a Formule. Nejdřív teda začneme tady Lamborghini Huracán Evo. A uvidíme, jak si povede. No, dobrý. Jako, už jenom tyhle plechy budou hrozně drahý. Ale tamto auto, co jsme měli před tímhle, tak bych hodnotil nějakých... Asi, tak stejně, 7 z 10, no. Ale podle mě teď už to půjde jenom dolů, ta ochrana, protože tady tohle sice má rám, jako fakt hezký rám určitě. To už můžete jenom tady vidět na motoru vzadu, že ten, už ten má rám. A teda hrozně se to klouže, tohle auto. Mám 4-kolku, minule jsem měl zadokolku. A uvidíme, no, jako klouže se to, no. Jo. Yeah. Dobrý. Nějak jsem to uřídil, sice teda drift, smyk. Pokud teda naboráme, tak příště si vezmem zadokolku ještě. Protože zadokolky mám osobně radši než čtyřkolky. Dají se jako, dá se s nima driftovat, to za prvý. Ale neklouže se to takhle divně prostě. No, takže takhle krásně jedeme. Zatím mě nikdo moc jakoby nebrání. Tamhle před náma policie a ta se tamhle v té zatáčce vybourá. Co říkám? Jak se mi mohl utíct? Tak jo, jdem dál. Zase jsem do něj ťuknul a jdou po nás.
Ale já myslím, že už tohle dáme snad. Jako ten zvuk je fakt pěkný. A jako hodně mám rád, když prostě mimo kameru, tak jezdím a jenom podřazuju to auto a to je prostě hrozně krásný zvuk. To podřazení prostě, to je fakt pěkný. My jsme tady. Je teda trochu pochromený, ale to je jako plechy, no. Hele, zase kufr, jo, zase to odnes kufr prostě. Takže pojďme to zkusit tady přes ten skokánek. A oh, to byl hodně tvrdý dopad. OK, tak jo, a abychom nějak hezky zakončili tohle video, tak teď se budeme snažit ujíždět policii s tímhle tím. A to je formule beginner nějaká formule. S toho se mi jezdí fakt dobře. Na startování hodně hezký. A my teda můžeme jet. Samozřejmě formule nejsou homologovaný na silnice, ale v Česku se párkrát stalo, že tady jezdili formule. A tohle je jako fakt. Jakože úplně o ničem jiném. Tak, už po mně jdou. Dokonce tady je taková možnost, že Ečkem dokážete otevřít to zadní křídlo, což ve Formule 1 se používá na DRS zónách, což jsou zóny, které jsou třeba jako rovný, jsou to rovinky, kde prostě můžeš jet rychlejš. Takže to, my si tady zapneme a na brždění to automaticky to křídlo zavře. Podle mě s tímhle to nebude žádný problém jakoby projet, protože já tu formule teď mám hrozně v ruce. Já jsem s ní teď jezdil jako každou chvíli a to fakt jako jede. Už jsem to taky říkal v jednom videu, ale mohli bychom si udělat nějaký formule 1 závod. A chtěl bych to udělat jako ty klasický formule 1 přenosy na nějaký svůj způsob. Takže pokud byste o to měli zájem, tak bych to klidně udělal, hodně by to bylo dobrý. Hodně by mě to zajímalo. A tak no, myslím, že tohleto auto bude v bezpečnosti úplně dole v tabulce, ale ne. Tak ten přiletěl jako blázen. To už jako nedojedu, no. Ale my jsme právě v mém cíli, takže jsme to jako zvládli se všema autama nakonec. A teď jdeme teda vyzkoušet tu bezpečnost. No to já se hodně, ale hodně bojím. Podle mě tady nebude ten tak reálný, bohužel museli jsme tady urvat tohle. Ale podle mě to nebude tak reálný, takže uvidíme. Tak jo. Takhle to teda nějak dopadlo. Už to teda jenom otočíme. No a to bude teda dneska všechno z videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud chcete víc takovýchhle dílů, tak určitě nezapomeňte dát teda like. Dejte určitě odběr, máme v době tohle natáčení, tak máme 205 odběratel, tak uvidíme, o kolik se to zvedne za tu dobu. A jo, rád jsem vás viděl a čau.